Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Syndicate. No a teďka půjdeme na úkol s názvem Pokoj s výhledem. I would like to thank our esteemed guests. So the hints you found in the Kenway House lead to the monument. What a wonderful use of your time, following me around asking obvious questions. Well, since Henry isn't here, I thought you might enjoy the company. I don't require any company, and Mr. Green is following up on some leads of his own. Oh yes, Mr. Green, that's a fascinating idea. Oh please, Mr. Green, come and take a look at this book and stand oh so close to me, Mr. Green. I do not. Well, perhaps you have nothing better to do, but I'm busy protecting the assassins. Are you really? What was it Father used to say? Don't allow personal feelings to compromise the mission. Precisely. Anyway, I'm off. If I find any more wild geese for you to chase, I'll be in touch. Be ever more pleasant for your absence. Tak jo, máme teda prohlédnout základní část monumentu, takže jo, budeme se tam muset teda nějak dostat, což možná bude trošičku problém, ale zkusíme ho teda nějak vyřešit. Takže půjdeme tadyhle dolů a uvidíme teda, protože oni nás 100% nepustí. To známe, že tady tohleto, to jsou takový, počkat. Napadla mě jedna věc, mohli bychom to, no dobře, nemohli. Prdele, jak tu projdem? Počkat. Tak, výborně, nikdo nás neviděl, můžeme to prohlédnout. Sakra, já jsem v anonymitě, nebo ne? Počká, tenhle ten idiot se leze, doufám, že se nás nevšimne. Tak, dobrý, myslím, že... To prdele, já sakra, proč nejsem v anonymitě, ha? Výborně. Tak, máme se dostat na vrchol monumentu. Tak jo, já jen teda doufám, že se s tadyma dostaneme stejně nepozorovaně pryč, jako jsme se dostali tady, takže půjdeme teda nahoru a počkat. No tak to dáme, kruce, on se nás všiml, no doufám, že to teda stihneme, počkat, doufám, že po nás nikdo nebude střílet. Tak jo, výborně. OK, a tady už by to nemělo být teda tak horký, takže počkat, střelba. Tak doufám, že nás teda nikdo netrefí na takovou výšku. No hej, přece jenom, ale ty zbraně dostřelí docela dost daleko, takže... Tak. This looks familiar. Tak jo, odhalte tajemství svatého Pavla. Jo, asi skočíme skok důvěry, asi jo. Ať to má ten efekt. Kruci ještě, počkat, cože? Co to sakra byl za skok důvěry? Já chci skok důvěry, ale jako opravdovej. Počkat, můžeme zkusit jít nahoru, možná tady z tohohle nějak skočíme. Když nejsem si tím úplně jistý, počkat. Co prosím, jak to, že nemůžeme skočit ten skok důvěry? Ha? Ne, ani prostě to, ne, prostě to nejde, ano, to je jedno. Takže skočíme asi, půjdeme normálně po barácích, takže jo, máme teda počkat. Pořád nic? Ne? Co to sakra má bejt? No výborně, konečně jsme skočili, tak jo. Chyby v Helixu. Tak, výborně, to jsme asi sebrali něco dalšího. Tak jo, teďka rychle pryč a mohli bychom rovnou... Jo, přesně, po tady těch barácích jít, protože bych typoval, že to bude o něco rychlejší, takže půjdeme asi po tady tomhle a tak, tohle to bude docela dobrá cesta. Tak, jo, výborně. Co to sakra tak problikává tady, co se mi nějak nelíbí. Tak, hezky rychle nahoru, po tady týhle ty zdi, tak, po tomhle prkně a jo, musíme tam teda dojít. Počkat, co vlastně, proč sakra tohle to vůbec dělám, řekne mi to někdo, když sakra... No dobře, možná to, jo jasný, tohle je v průběhu mise, takže se nemůžu portovat na různý místa, no tak to je špatný, ale to je jedno. Takže tam budeme muset normálně to...
počkat ze sjezdu asi pro mě Lana, proveďte skok důvěry do Sena. To sakra, ne? No to je jedno, můžeme to nějak možná vyzkoušet, ale počkat. Asi pravděpodobně rychlejší cesta bude, když si vezmeme nějaký ten vůz, protože takhle po těch barácích taky to není úplně špatný, ale přece jenom tohle to bude rychlejší, takže půjdeme asi takhle, no koukám, že to sakra je rychlejší, tak jo. No, přesuneme se teda tam. Kruce, ale vidíte to na té mapě, ten náš gang, kruce, on se rozrůstá čím dál víc, to je docela, ty vážně dost dobrý. Akorát jak jsem tady viděl nějakýho toho nepřátelského mizeru, což jsme ho mohli zkosit. Vážně oni se jmenujou, ok, oni se jmenujou mizerové, takže proto jim tak říkám a... Prostě jsou to ty svině, co jdou proti nám, chápete? Tak. A super. Tak počkat. Máme odhalit tajemství, Někde tadyhle, že jo? Počkat. Zkusíme jít nahoru. Tak jo, půjdeme tadyhle potom, možná se tam teda vyřešit. Kruce, kde byl sakra nějaký ten sjezd toho, no to je jedno. Tak, potřebujeme to teda vyřešit a... Počkat. Trochu dolů. Tak, tadyhle. No to snad. OK, že máme tu teda nějakou tu hádanku, takže se ji teda pokusíme vyřešit a... jo, samozřejmě, takhle můžeme teda otáčet koli a... Co přesně máme teda udělat? Otáčíte koli tak, abyste srovnali symboly do řady. Prdele, do řady, jo? Počkat, že... No OK, takže snad teda... Nevím, jestli to teda nějak vyjde, každopádně doufám teda, že se dostaneme k tomu finálnímu... řešení, takže zkusíme to teda, počkat, sakra, jak to má být? Počkat, můžeme se dostat aspoň tadyhle? Jo, super, počkat. Jo, dobrý, takže jo, už to vidím, takže tadyhle, jo, zkusíme udělat, počkat. Tak, tady hledáme, počkat tohleto, tak, to je výborný, teďka tady dáme ten trojúhelník. Tak jo, super, už se trochu blížíme, no dobře, jsme asi teprve v polovině, ale tak, chápete, zkusíme, počkat. Můžeme otočit vlastně takhle, že jo. Tak, výborně, kruci, docela to teďka jde, akorát, že nevím, počkat, takhleto, zkusíme to vzít takhle, ok, možná to. A teďka, výborně. Zase to nebylo tak složitý, OK? It's in the very top. Tak, dostaňte se do krypty. Akorát tady je někde nějaká ta truhla, ale tak to nás teďka nezajímá, my se musíme dostat do krypty, takže úplně nahoře, což asi budeme potřebovat vystřelovací hák, že jo, akorát, že jen počkat, dá se to nějak zachytit, já teda aspoň doufám, že jo, tak výborně, aspoň teda jsme nějak, no ve čtvrtině, no možná už v polovině, tak dobrý, teďka nahoru ještě víc, tak výborně, myslím si, že je tam budeme docela rychle, tak nemůžeme si to rovno, ne asi ne, no to je jedno. A tam koukám, můžeme pak rovnou i seskočit, to je docela dobrý. Tak jo. A my se potřebujeme dostat hlavně tam. Tak, počkat. The key to the vault and the shroud. Good day, Miss Fry. I'll take that. You want the shroud to cement your own power. But what if you cannot control it? And why do you want the shroud?
merely to keep the Templars from having it. How like an assassin. To hold the power of eternal life and yet be too afraid to use it. Eternal life? Is that what you think the Shroud offers? What I think is no longer your concern. OK, takže máme ho zabít, což pravděpodobně bude trošku, tohle to bude trochu tuší kořínek, OK, takže budeme si teda muset na ní dávat pozor a počkat. Ha, nožík a potřebuji pistoli, to bude delikátní. I have other plans. Damn it! Sakra, jak už jsem tam... Vykryjte všechny Luciny útoky, já jsem potom dal tu zbraň, že jo, a to už byla taková automatická dorážka, že jo. Akorát jak jsem viděl to okno, tak jsem to tak trochu čekal, že vlastně někdo tím prolítne, ale co jsem vážně nečekal, takže, že to asi přežila, takže počkat, co dělá tohleto? Jenom mi to tak zajímá, OK. Jo, jasný, jo, dobrý. A jo, potřebujeme teda se dostat s tadyma, což je super. A já to i rovnou udělám už, vlastně můžeme rovnou skočit, že jo, já tam asi takhle jednou už je vyšplhám a počkat, je to tadyhle. Ne, hovno, to je tamhle, že jo. Počkat, tady je chyba v Helixu, nebo se mi to jen zdá? Já tam zkusím se skočit, ale vypadá to, že vážně je počkat. No tak potřebujeme dolů, no tak Eevee, potřebujeme tadyhle. Tak jo. Ne, ok, nebylo, to můžeme tam takhle seskočit, no tak jo. A teďka. Tak tohle bylo zastavení úplně v ideální čas, teďka. Teďka asi půjdeme na další mise a tentokrát teda to bude pro Jacoba, takže asi půjdeme tam do prdele, ale takhle jsem úplně skočit nechtěl do tady tohle prostoru, ale tak co se dá dělat, tam potřebujeme rychle tam a co nejrychleji se tam dostat a kruci, ale my se... Tohleto na to, že to byl prakticky takový malý boss fight, no, prostě měla víc životu než normální ti no, naši protivníci, tak to bylo docela snadný, OK, takže přece jenom, docela jsme se na tom smlsli z Eevee, OK, takže tak, potřebujeme se teda tam co nejrychleji dostat, nebo spíš prostě co nejrychlejší čas, aby jsme pak mohli zaznamenávat, no pro mě to není taková vedlejší aktivita, aby jsme tu měřili kdo, kde, co nejrychleji doběhne, ale chápete. Tak, potřebujeme, jo dobrý, skočili jsme teda docela správně, abych to mohl, já rovnou tady skočím, počkat. Tak, výborně, na tyhle sudy, tak jsme tady. To prdele, to je kočár. No tak, potřebujeme to rychle spustit. Dívejte se na to, on se to ještě zasekne. Jacob, darling, do join me. To our fruitful partnership. And to the shiny new engines now in my possession. Bloody Pegasus! Back to business. Milner's fled to the Thames, occupied with securing his ferry. It's all he has left. Protecting it with his life, no doubt. The very thing I want you to take. Just kill him. That's not your first glass of champagne, is it? Success is more intoxicating than alcohol, Mr. Fry. Then save a glass for me. No sakra. Tam má fakt dost. No ok, takže... máme ho teda... Dostaňte se k... Máme ho asi pravděpodobně zabít, že jo? Ok, takže...
Počká, tady je nějaký úlovek do herbáře, počkej, kde to sakra je? Já jsem tady, výborně, tadyhle. Tak, na Temži už má ještě jeden navzbývá, úplně, upřímně teda nevím, co to přesně má dělat, ale tak v pohodě. A přeskáčíme teda tam, akorát, že budu muset do vody. Tak jo, počkat, ale vážně, Jacob, můžeš tam skočit? Ne, on tam neskočí, už konečně, tak, výborně, krásná šipka. A to je jedno. Tak, teďka asi vylezeme na tuhle tu loď a už tam normálně budeme přeskakovat potom. Tak, tady tenhle vedlejší cíl jsem nesplnil nějak externé sér, protože až takový hovadiny, tak. Do prdele, no, možná jsem to mohl vzít trošku lepší cestou, ale tak v pohodě. Můžu tu vylíst, tak, výborně. Tadyhle, no tak, Jacobe, tak, výborně. Už jsme teda skoro tam. Now to sink Milner's Enterprise. Sabotujte dvě kontrabandy najednou. Najednou, do prdele, to jde najednou. Ok, takže hlavně opatrně, hlavně potichu a nemusel by se teda u nás nikdo dozvědět, tak počkat. Potřebujeme, jo, tady tohle idiota chci sejmout. Pak ještě tamhle je někdo, akorát na něho není úplně tak dobrý, počkat, tak dobrá házecí pozice, tak dobrý, tamhle je, ještě tamhle určitě někdo jde, ale... počkat, jak to máme teda udělat najednou? To by mě sakra hodně zajímalo. Počkat. Tak, tadyhle je další... My jsme ho nezabili? Tak, výborně, už teda doufám, že jo. Asi to normálně takhle Jak to sakra sabotovat, počkat. Musíme být tadyhle a... Počkat to nějak, jak to sakra máme udělat, tak si vážně jsem... Beden s dynamitem, jo takhle, bedny s dynamitem, kde jsou teda bedny s dynamitem? Že by tamhle bylo něco, počkat, já se jdu jenom podívat, jestli tamhle je nějaká bedna, jo, super. Tak, to teda přeneseme, zapálíme to a tím to teda sabotujeme. A pak teda můžeme zkusit ty dvě najednou, každopádně... Počkat, zkusíme to položit tady a schválně, jestli to odpálí obě dvě, ok? Že já to hodím tadyhle, zkusíme to tadyhle, teďka to zapálíme, tak počkat. A uvidíme, jestli to teda zničí, o tom pochybuju, ale tak za zkoušku to stojí, ok? Tak, uvidíme. Výborně, takže to vážně zničilo obě dvě najednou, tak do prdele, ten dynamit má docela hodně velký rozsah, takže... Počkat. Jo, ty držte hubu, ok, ty padej do té řeky. A ty, počkat. Ty už nic neřekneš. Tak, prohledáme ho. Asi právě pro mě nůž, jo, výborně, nůž máme, což je cool. A teďka teda potřebujeme sabotovat poslední, tady tenhle kontravan, takže... Tadyhle vidím akorát, že nějací ještě jsou, což myslím si, že nebude nějak extra velký problém. Kruci. Oni když se nás sakra všimnou, tak počkat. Na to je idiot, my jsme ho hnedka takhle... výborně. My jsme ho hnedka takhle sejmuli, počkat. Nemůžeme ho skopnout. Tak, já si myslím. Ještě na ten můstek, no tak tohle bylo úžasný. A teďka, kde je další dynamit? Počkat, můžeme to zničit nějak ručně, asi ne. Kruci, potřebuju najít další ten dynamit, aby jsme to mohli zneškodnit, ale koukám, že... Počkat. Kruci, tady jsou rovnou tři. Do prdele, já se asi zapálím pak jenom tak pro zábavu tady tyhle, protože přece jenom to je docela dobrý. Tak jo. Tak a hezky vypadneme, Jacobe, tak potřebujeme... Půjdeme radši tady na tuhle druhou, ok, a budeme se dívat takhle z dálky. Tak, tohle by bylo. Tak jo, máme ho teda zabít a jo, on utíká nebo ne? No, není to úplně tak poznat, ale ne, vypadá to, že ne. Jestli s náma bude bojovat, tak to bude vážně docela dobrý, ale on si na sakra... On to ještě ani neví, že tu... No, to je jedno. Možná nás ani nezahlídla, ale akorát, že... Má už... Tak jak si všechny tady tyhle ty spolupracovníky mrtví, ok? Takže počkat.
Tak, paráda. No tak vážně, nesmí si nás nikdo všimnout, musíme ho rychle zabít. Tak vypadá to, ale že to teda nebylo nějak extra těžký. Ještě tady tenhle, ten se do tu nasere, no tak tohle je opravdu excelentní. Tak jo, a tadyhle je nějaká truhla, počkej, já si musím ještě skočit tadyhle. Tak, nádhera. Tak, tam jsem někoho viděl, ale já si dám takhle to. Jo, tamhle máme teda zavraždit. Přeběhneme to. Sice oni nás pravděpodobně uvidí, ale jo, jasně, spatřili nás, akorát, že... Dobrý, tak já ho teda zkusím zavraždit, hnedka to přeskočíme, tak. O, výborně, takže jo, máme ho. Furious, I lost the engines. So this is my comeuppance. Pearl Attaway led me to you, not Starrick. Then they were gonna give her again. I should never have come between Mr. Starrick and Miss Attaway. Family always stay together in the end. What do you mean, their family? Tak jo, každopádně, hej, ještě jsme se nezbavili tady těch sviní, takže to budeme muset teďka rychle vyřešit. Ká, počkat. No, škoda, čekal jsem, že to bude to dvojitý, ale pravděpodobně nebyl až tak natlučený, aby to ten druhý, aby vlastně se tohle mohlo vydařit. Každopádně, myslím si, že tohle to vážně nebude problém, protože dívejte se, jak je kosíme, to je vážně skoro okamžitý zabití, takže počkat. Tak, hezky hlavičku. Dívejte se na to, stačí pár úderů a jo, spíš jeden a potom ho Jacob už normálně dorazí. Tak, najděte, jo, super. Máme teda najít. A... Tak, asi to ještě vymlátíme tady tyhle ty sviňáky, protože kruci, nechtěl bych si měl pak mít nějaký problém. Tak, dobrý, akorát, že někteří, jo, jo, ok, někteří jsou trošku těžší, ale myslím si, že, dívejte, jako okamžitě chytne, my se ani nemusíme bránit, protože... No dobře, možná proti ní, jo, protože, počkat, tak prorazíme obranu. A je to. Tak a teďka půjdeme teda tam. Tak jo, přeskočíme to výborně tadyhle. Tak, ruce, ale tohle to muselo vyžadovat vážně obrovskou rovnováhu, aby jsme se tam udrželi. Tak, no tak, no tak, výborně, přeskočili jsme na tuhle loď. Tak, teďka tadyhle, asi vyskočíme přes tohle, že jo. Já myslím si, že nějak se tam teda dostaneme. Kurňa, tak tohle bylo... To byl docela velký skok, tak tadyhle. Tadyhle, tak výborně. Teďka tadyhle, počkat, ne, nechci mít žádný problémy, prostě už jenom vypadnu. Tak, tady, no tak, skoč, počkat. Radši skočíme do vody, než aby jsme se srali pak půl hodiny s tím, než ta loď by nás odvezla úplně někam do hajzlu, okay? Takže... Co to sakra bylo? No ok. Půjdeme tam a... Počkat, dostaneme se, jo, super, tadyhle. Tak, výborný, počkat, uděláme jeden triček, ok. Tak. Na to je idiot. Tak, dobrý, tohle bychom měli, tamhle další koukám, no, že jich tu sakra docela je, tak můžeme, ne, nemůžeme. Počkat. Že by tadyhle, ne, to taky nepůjde, no počkat, zkusíme vylíst, možná teda najdeme nějaký to společný řešení, je tady otevřený někde okno, protože to by se docela dost hodilo. A, ah, výborně, tadyhle. I was certain he knew that I belonged to the Order and was there to end me. Imagine my delight when he told me his true purpose. An assassin helping the... Glower too much, cousin. You will get your engines back. Our new motorized buses will bring us both a lot of money. I'll need to arrange proper transport for the engines to get back to my factory. I want you at Waterloo, personally, to ensure that nothing goes wrong. Of course. May the Father of Understanding guide us. Today and in all of our future endeavors, cousin.
Waterloo Station. Doors jammed. Again? Just give it a shove. Tak jo, stanice Waterloo. Tak, výborně. Unikneme teda z oblasti, protože to nás někdo viděl. Mám nápad. Absolutně nic netušil. Tak, vražda skrytu. Asi půjdeme teda tím stejným Počkat, to někdo se kraje? Co to kruci dělá? No, to je jedno. Teď už to rozhodně nebude dělat nic. A vyšel, jo, rozhodně tohle bych ocenil a musíme teda uniknout, což... Půjdeme asi na tamtu stranu, ok, tohle bude lepší, protože jsou tu budovy a po nich se docela dobře utíká, takže to je v pohodě. Přece jenom s vystřelovacím hákem, to je hotovej sen, co víc si tady přát, sakra. Tak jo. Vážně tahle ta vychytávka je docela dobrý a rozhodně to trochu zrychluje tady tenhle ten průběh. Tak, jo, unikli jsme, výborně. Tak. Rukavice z černé kůže. Počkej, jak se podíváme, to je výroba. Vybavení, že jo? Kruci, dívejte se na... Počkej, co my máme teďka vůbec za rukavice? Teďka si vůbec nejsem... Jo, počkej, můžeme... Inventár, samozřejmě rukavice. Co my máme teďka? Tady tyhle ty, ok, takže... Pak ještě samozřejmě můžeme mít tyhle ty. No, mohli bychom si dát to, ukáž, jak to vypadá. No, není to úplně špatný, ale přece jenom počkat. A výroba, vylepšení. Co to máme ještě k vylepšení? Máme docela dost tady těch hovadin, ale... Dosah dýmovně, si skoro vůbec nepoužívám. Velký vak na šipky, tohle to všechno máme, léčení taky máme. No, takže asi nic. Každopádně, ještě bych si zašel do nějakého obchodu s tím. Abych si koupil vrací nože a tak dále, protože počkat, vrací nože a to je asi tak všechno, že jo, co jsem si chtěl koupit. A prépr mi asi jo. No, každopádně, to už teda bude pro tenhle díl tak vše. Takže jestli vám tady tahle epizoda líbila, tak jdu moc rád, dáte like. Popřípadě zanecháte na mém kanále odběr, nějaký ten pěkný komentář, jak mě potěší, můžete se podívat na facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejdůležitější informace o následujících Let's Play sérii a tak dále, je pod názvem Vitoxovo Let's Play. A to už tady bude pro tenhle díl takže opasek pocestného. Konec řady, sekvence 5. A dívejte se na to, 2,5 tisíce plus právě pro mě těch, když budete plnit ty vedlejší aktivity, takže skoro 3 tisíce těch, no spíš prostě jednoduše 2,5 tisíce XPček, což je docela dobrý. Tak. Nebudeš se mě šínat, co ty svině? Tak, uneseme tě, počkat. Tak, jo, tebe už si nikdo všímat nebude. Tak, asi dovedeme tadyhle a omráčíme tě, ok? Tak, a jo, ještě do toho obchodu jsem chtěl. A každopádně teda díky moc za vaši podporu, jak u téhle série, tak u kterýkoliv jiný na mém kanálu, opravdu si to vážím, takže díky moc. A to už teda bude k téhle epizodě. Kompletně vše. Tak, lidi. Čaute.